Čus, další video, dneska zase na Ečku, ale přituhlo, jaksi. Brýle se mi mlží, protože nahodil jsem klasický kapucu, ať mi nefouká na hlavu, ale okolo, jak můžete vidět, trošku snížku, ledíčku a čvachtá to. Takže dneska to bude docela asi čvachtanice. OK, dost tady. Tak jdeme na první trailíček. Tak doufám, že mám kameru nějak v pohodě nastavenou a bude vidět trať. A taky doufám, že to nebude nějak extra zmrzlé. Že to bude jenom tak, protože povrchově. Ale liští tady asi bude, jak tak vidím. Máme do listopadu, takže už to všechno popadá. No, a kdo to pozná? No, tak to je brutál. Tak to vypadá, že něco popadá, ale to všechno okolo práce, takže dobrý. Ahoši, ten byl to vzadu. Ani ten nemá šanci na takovým slizu. To je scary na takovým povrchu. Hoši! No ale jsem se dostal. Track asi úplně crazy, ty vole. Crazy. Tak nějak dojedem, to patrně. Ale tohle není úplně vončo. Namrzlý povrch a na tom mokré listí. To si nejde. Ty potůčky. Opa! Trošku skročit. To přehánět, dneska se střídám. Jenom takový na feeling, jak se říká. Ale já už nepokračuju, tam to bude shit. Už tam jsou srnečky, ty přede mnou jdou a už zaskočili. Jo, studí to v tom trošku ta noha, neříkám nic. Tak to vypadá, že je i teplo, ale není to tak. Mrznou. Ruky, nohy mrznou a to je okolo nuly fakt. Ale trošku pofukuje, no. Krutá zima přišla. Uvidíme, jak to vyjedeme dneska, tady tento kopeček. Tam budu stáčit. Yes. A dobré, tady to není nějak menší než obvykle. Jsem být sfakl a tím jsem si to dosral. Škoda.
budu tady nějak dlouho postávat nahoře, protože není úplně teplo, takže radši rychle dolů, ať se zase zahřeju. Hell yeah. Musím si dávat bacha na šutry, protože ty budou asi dneska nejvíc klouzat. Jo, tady tak, aha. A teď dobrý. Oči, tady je Járek, vyježděme jako prase. No, ale tohle je pěkný, jak je to, jak je to, ten snížek jenom okolo a trať je čistá. I like it. Šlapání, to byl převod přeskočený. Cítím sníh za botou, takže ten očlap, jak jsem si tam dal, se bude pěkně tam teďka cítím, no, boky. To je normálně už jakože si jezdila ztrátěla dneska. Trošku mi nefungujou ruky, už jsou zmrzlé, i když mám zimní rukavice. Ale tahle trať má vajbíček, takže žijem a užíváme. Nevím, jestli máš tam přední brzdu moc, nebo ne, protože ten přední nefunguje. Top. Nějaký skřípek to tady zase vyhrál. Asi. Šiš. No, tady jsem byl naposledy, tak nešlo vidět. Tam je paráda. Ale ještě dává to zabrat. Doufám, že se kamera moc nezasrala a něco jste viděli. Tak sjel jsem kopec a přesunul se na moje trailíky. Vidíme, kolik dáme tam jíst. Chtěl bych dát aspoň za 2, tak uvidíme, jestli nezmrznu. OK, jsme na dalším spotu, neboli na spotu, kde jsme byli minule, ale chci vidět, jestli bude jakože nějaký rozdíl, když to mám takto z hrudi a minule, když jsem to měl z helmy, tak jestli poznáte nějaký rozdíl, jestli to je strmší, myslím si, že to bude vypadat jakože strmší. Tak jo, jdem na to. Točíme. Surfing, jak to blázen, hoši. Oh shit. Wow. To nešlo skoro zastavit, ale. Nice. Nějaké místo vypadalo ale víc mě, ne?
Nevím, jestli se mi to jenom zdá. Nebo to tak fakt je. Tak to bylo moc na to, abych to trefil. Shit. Trošku se mi zastavilo srdce. A tady jsou klacky. Někomu se to asi nelíbí, že se tady jezdí. Tady je tma. Ještě s těma mojema brýlema, které se někdy zatmouhnou. To nechci zpamatuje. Tak na mém spotu jsme až teď. Ještě jsem si střelil po cestě jeden trail a jdeme na moje frešky, ale minule jsem tu jezdil a jakože vyjezdil jsem to, že už listí bylo pryč a teďka to vypadá, že to je zas. Asi někdy budu muset naletět už s hraběma. Tak uvidíme, jaké to je teda. Na vrchu to vypadá, že to je zafoukané dost. Tato drážka nejde vidět ani na hodno. No, jako já to vidím, ale z té kamery to bude vypadat, že to nikdy nebylo odhrnuté. No, ale tady jsem to neodhrňoval třeba. Jo. Vyčpatávám vytáhnečné věci. Zkusil jsem kameru zapnout na rovinku zas a nevím, že to je plát, takže... Já už valím dom, bohužel se mi vybila kamera, takže asi ideální čas to ukončit. Stejně jak už mrznu a těším se na ten posprš. Díky za zhlédnutí a vidíme se zase někdy. Čus!